A zapnu to. Jsme naživo, vypadá. Hm. Tak, dáme vysílat živě. Ještě to Já myslím, že spustím. už se vysíláme. Někam už určitě vysíláme. Ještě nevím kam, ale někam už určitě jo. Tak, ještě to zkontroluji. Mhm. Ale myslím si, že se nám to podařilo. A nevidím, takže poprosím, aby nám někdo napsal, jestli vysíláme živě na můj osobní Protože profil. ono totiž možná, abyste neměla nastavené, že se mi to jednou stalo, že jsem měla nastavené, že na osobním profilu vidím to vysílání jenom já. Což je nějaký Ale defaultní nastavení, ale jako takže mám tady 2 očíčka. Aha, tak super, tak možná to vidíš, jsme že my 2. Tak děcka, jestli nás vidíte někdo jiný než my 2 sami sebe, tak nám prosím napište, jak tady děláme kontrolu technických věcí. Moment. Tak mně se ukazuje ve storíčku, že vysíláš živě, ale nevidím tady to vysílání na profilu. To je teda zvláštní. To je taková jako opravdu křest ohněm. Myslím si, že dneska budeme... Já už tady vidím na Facebooku, že už nám tady píše Marcela. Hezký den, dámy. Takže Tak super, nás tak tady jdem. vidí Takže a slyší. Ráda, to mám radost. Funguje to. Inko, já tě zdravím a vítám tě na mém osobním profilu. Jsi úplně historicky první host, který vlastně mě popostrčí i vykouknout se dál, než za moji skupinu Facebookovou Slova duše jednoduše. Velice si vážím toho, že jsi přijala pozvání a že se mnou dneska otevřeš i tuhletu moji životní velký zlom i cestu. A že se spolu podíváme na jedno téma, který cítím, že máme obě dvě tak jako teďka srdečný a budu moc ráda, když spolu tady probereme, propojíme, otevřeme, pozdílíme ty naše miláčky, ty naše živé akce. A děkuju, že jsi tady. Já ti taky děkuji moc za pozvání. My se takhle už známe, poznáváme dlouho, potkáváme, ať už právě naživo, nebo takhle naživo na vysílání, anebo v onlineu. Takže díky moc, že tady dneska můžu být a že se můžeme sejít tady i s tvýma fanouškama a být tady společně. Děkuji. Já bych Inku představila asi ne podle toho, co ona má na webu, protože si myslím, že je veřejně hodně jakoby známá, že fakt jako válí a je to moje velká inspirace už asi 5. rokem, ale je to žena, která mě obrovsky je srdci blízko a inspirovala mě právě trošku začít psát texty, tak jak to vlastně musí být v těch různých rovinách a nejet jenom v těch jedných jakoby kolejích, jak to cítíme, že mě pozvala do toho jejího světa, abych se naučila vnímat i pohled, jak sdílet jinak, než si myslíme, že je to dobře. Takže ať už psaní světlopisu, což už dneska šel 123. světlopis, každou středu, tohle není moje práce, to je Inky, motivace. A takže Inka je odbornice, úžasná žena, skvělá máma a člověk, který sdílí i to, co je smutný, i to, co je veselý a co miluju, to, co je reálný. To, co vlastně jakoby, ať už cestuje, anebo peče perníčky. Takže... To je krásný, děkuju, děkuju. A dneska bychom právě otevřeli to téma té živý akce, kdy přestane být snem a stane se realitou. Protože se známe dlouho a víme ty pochody, jak vlastně ten člověk jako se musí postavit tomu, říct ano, i když má nějaké pochybnosti o sobě, a ví, že tam má co předat, ale jak to dá tak, aby ty lidi
ať už do Mikulova, anebo do Velkého Meziříčí, prostě přijeli za námi. Jak ty to vnímáš, ten sen předtím a ta realita, jak to byla u tebe ta cesta? Tak, co tam vnímám úplně u všeho, co děláme, strašně důležitý, je právě ta naše vnitřní motivace, protože jakmile máme tu, tak nám najednou všechno dává smysl a najednou nám je jedno, kolik tam vlastně bude lidí, protože víme, že to bude tak správně, jak to má být. A my to děláme z našeho vlastního vnitřního přesvědčení, z toho, že tam máme nějaký vyšší záměr. A tohle bylo přesně, jak teda vznikly moje živé akce, které jsem začala dělat po nějaké době, zase opět jsem je spustila loni. Kdy já jsem vnímala, že online je skvělej a je úplně, má spoustu výhod, ale už mi scházel ten kontakt v offlineu, takže jsem prostě dostala takový nápad, jsem si řekla, prostě otestuju to a tak. A to tam přijde nejdůležitější, že mám nějaký já svůj vnitřní důvod, že cítím, že by to mohlo být přínosný těm ostatním a zároveň i já cítím nějakou část mé duše, takže a pak už to jsou spíš takový detaily, jako pak už si to ale všecko právě utáhnu na to svoje nadšení. Děkuju. Jaká cesta byla od toho snu až vlastně jako do té první té reality? Jo. Protože to není takový, dneska se rozhodnu, jsem nadšená, zítra přijeďte do Mikulova. Když možná mi tohle taky šlo použít. Hele, tak co pro mě bylo naprosto zásadní u všeho, co vlastně vytvářím, teda je strávit tím čas, abych si rozmyslela, jaký tam potřebuju koncept, jak to má vypadat a tak. Takže já teda jsem to udělala tak, že jsem si udělala nejdřív dotazník mezi svýma fanouškama, abych zjistila, co přesně hledají a taky třeba i to, co jim obecně vadí na živých akcích, co třeba tam nemají rádi, protože já to vnímám hodně tak, že my často opakujeme nějaké věci, když si říkáme, že by tam jako měly být, ale možná vůbec nemusí a možná to lidi štve a možná to třeba vůbec jako nemají rádi. Takže jsem udělala, myslím, že jsem tam dostala několik stovek odpovědí, což bylo úplně skvělý, protože jsem si právě hezky zmapovala, co mi tam lidi píšou, bylo tam spoustu různých nápadů, co by tam mohlo být. Takže tohle byla ta jedna věc. Potom byla důležitá věc, abych si já ještě více v sobě ujasnila, co vlastně chci. A tam jsem se vyloženě říkala třeba, že OK, chci, aby to bylo v Mikulově, protože prostě miluju Mikulov a myslím si, že je to úplně naprosto magické místo. Takže ačkoliv chápu, že logisticky by možná bylo snazší Brno anebo něco takového, tak jsem ale měla s tom úplně naprosto jasno, že je to pro mě zásadní, aby to bylo v Mikulově. Potom třeba jsem si říkala, OK, tak může být nějakou akci, kde se všichni jako strašně vyfintíme prostě do lodiček a budeme jíst kaviár, ale to není můj styl. Já chci akci, kam já si přijdu v pohodě, abych tam byla sama sebou, třeba v tomhle tom prostě jako svetru a bude to úplně jako na pohodu. Takže takhle jsem si definovala, co chci já, protože já nechci dělat samozřejmě ve svém podnikání něco, co mě stresuje nebo vyčerpává, nebo do čeho se mi nechce, to není účel mého podnikání. Že? Takže takhle jsem si definovala nějaký mantinely a pak teda v mém případě opravdu hodně hodin s tužkou a papírem, kdy si právě zkouším různé varianty, přemýšlím si na to. Takže já vždycky fakt strávím tímhle s tím, že vymýšlím něco hodně času, ale pak je právě dobré, že potom si opravdu zatím stojím, protože vím, proč tam nějaké věci jsou tak, jak jsou. Vím, že to je v Mikulově, protože to prostě má nějaký důvod a nikdo mi to nemůže zpochybnit. A potom teda byla ta fáze 3, kdy jsem se vypravila tady zhanět nějaký jako místo, kde by to mohlo být. Tady jsem teda zjišťovala, jestli by vůbec někdo přijel a už taková jako realizační fáze. Děkuji. Ono se mě to tady trošičku seká, ale věřím tomu, že to určitě nebude mít vliv na kvalitu našeho rozhovoru. To je teda v pohodě, to je mi líto. Tak věřím tomu, že to bude. Inko, moc děkuju. Já s tím naprosto souhlasím, že
ten člověk by to měl udělat tak, jak vlastně se cítí on, ne někam Mm. přijet s kuframa, tady to teďka pro vás udělám a že vlastně neudělat si to pohodlí. Proto i pro moji tu živou akci, kterou teda jsem veřejně letos poprvé dala, protože jsem už 3krát jí měla živou akci, ale byla vždycky pod kličkou pro ty takový ty moje, pro tu moji akademii Cesta duše. A tam jsem si to užila, protože jsem jakoby byla mezi svýma, já jsem ty lidi znala. Dneska, nebo teďka vlastně jsem řekla ano té živé akci, kde můžou přijít lidi, který neznám, a oni třeba neznají mě, ať už i místní, bude to nabízen, jakoby, že budou moct přijít místní Jo, na super. ten den vědomé síly a je to právě jako Velké Meziříčí, taky je to moje taková místo, kde tady vidím spoustu pokladů, které může, krom toho, že teda se nám teďka bourá náměstí, takže tam je to takový, ale nicméně místo je pěkný a čím jsem se třeba u tebe inspirovala, když jsem jela poprvé do Mikulova, tak mě manžel musel najít jinou trasu než přes Brno, protože Brno bylo hrozně zasekané. Takže my jsme jeli úplně jakoby po těch starých cestách, což nám nevadilo, dali jsme si o hodinu víc, ale prostě jsme dojeli. Ale co mě tam jakoby nejvíc strašilo, bylo, kde zaparkuju. My jsme v Mikulově to objeli jako 2krát, protože nás ta navigace nepustila tam do té ulice, která byla hnedka vlastně toho místa. A tady třeba to Velké Meziříčí má skvělý, veliký parkoviště, fakt veliký, kde trefí každá žena a každá žena zaparkuje. Je zdarma. Super. Doufám, že po dnešním vysílání pořád bude zdarma. Takže to jsem brala jako jakoby velkou pomoc, když znám, jak když cestovat, tak první myšlenka je, jak tam pojedu a kde zaparkuji. A tady ten prostor jako byl, takže pro mě i tohleto bylo krásná inspirace od tebe a já jakoby vnímat i ty svý pochody. Jestli můžu teda prozradit to, jak jsi tam měla pozvaného hosta, starostku, tak to bylo pro mě jako wow. Jo, opravdu wow. Vím, že teďka jsi měla taky, tam jsem bohužel časově nezvládla, ale zase se k tobě chystám. Tak jak ty ještě vnímáš tady tyhle ty předsudky, takový ty ženy, co tam právě píší, to, čeho se bojí na tu akci jet někam? Tak já sama jsem introvert, takže já tohle to úplně chápu. Já taky, pro mě není až tak jako příjemná nebo super příjemná představa, nebo prostě není to úplně v mý vyloženě komfortní zóně, jet někam do skupiny lidí, kde to neznám. Já si pamatuju, já jsem byla loni v Americe na obrovské konferenci a byla tam večer party, na kterou jsem jako fakt chtěla jít, ale prostě bála jsem se. Úplně jsem tam prostě ustála, měla jsem jako šaty, všecko a úplně si říkala, já se strašně jako bojím. A pak jsem si řekla, jako, co se může stát nejhoršího? Prostě přijdu tam, když to bude úplně strašný, tak půjdu zase zpátky, že vlastně jako nic úplně nejhoršího se stát nemůže. A pak jsem si řekla, že často věci, kterých se bojíme, potom jsou úplně skvělý. Takže jsem na tu party šla, bylo to úplně boží party samozřejmě, kde jsem potkala spoustu nových lidí a bylo to fakt úplně skvělý. Takže já si říct, že jako chápu takový ten pocit, že třeba se bojíme něčeho neznámého, že tam budou nějaký lidi, ale když právě to překonáme, tak se nám otevřou úplně nové možnosti a skvělé věci. Takže pojďme si zvyšovat tu laťku. Oni ty velké věci se nestanou, když sedíme doma na pořád stejný židli. Se právě stanou, když teda jdeme ven a mně teda přijde, že se ty věci na těch akcích dějou velmi často i mimo to hlavní pódium, což samozřejmě taky je super, tak je tam jako spousta inspirace a tak, ale to potkávání se třeba přijde úplně fascinující, že člověk něco zaslechne, jak něco, třeba jednu větu mu tam někdo nějak řekne
A to mi často úplně změní jako moje, říkám, wow, tohle jsem dneska potřebovala slyšet. A tohle se mi stává fakt tak jako vždycky, že tam prostě vždycky si na každé takové akci, kde jsou nějací inspirativní lidi, takového něco najdu. Ačkoliv třeba ještě nevím ráno, co si odnesu, tak potom jsem vždycky úplně plná jako dojmu a tak, no. Inko, ty jsi nám to dala úplně na level až zahraniční, jako bouráme předsudky v České republice ze Slovenska, nám to tam dala hnedka jakoby letadlem do Ameriky. Takže určitě za tohle moc děkuju, i to tvoje sdílení. Já jsem moc ráda i vlastně, že sdílíš ty střípky z těch tvých cest i ty pochody, protože za prvý se to dobře čte, což profík, a za druhý nás to prostě posouvá, protože, jak já říkám, my tady z Velkého Meziříčí se bojíme někam v České republice nebo do Krkonoš, prostě, že tam dáváme hnedka ty strachy. Takže to je úžasný level, takže jsem zvědavá, co na to řekne manžel, až mu řeknu, že někam dál. A ještě bych se ráda zeptala, ty jsi zažila ty živá setkání jakoby malá skupina, i střední skupina, i obrovský. Jak to vnímáš i jakoby z pohledu toho speakera, tak i z pohledu toho diváka? Protože si myslím, že i tohleto je často hodně velký předsudek, tam je moc lidí, tam nemůžu. Jo, tak jak ty se na to díváš? Všechno je výhoda, samozřejmě, jak jinak. Určitě, prostě z každé akce člověk si odnese něco jiného. Já třeba teďka zrovna příští týden odjíždím zase teda jako do Ameriky, tentokrát do Los Angeles, kde bude obrovská konference, kde bude několik tisíc lidí. Takže to bude opravdu taková ta akce, kde očekávám úplně spoustu jako nových nápadů, nových kontaktů, inspirace. Tam právě úplně si vystrčím ty anténky a budu tam jako sosat a budu úplně prostě akčně tam jako nasávat všechno, co mi tam přijde. Úplně se na to strašně moc těším. Úplně vnímám, jak mě to jako namotivuje, jak tam zase si přinesu úplně nový věci, které potom tady aplikuju. A pak zase může být nějaká akce, kde spíš půjdeme jako do hloubky, kde to prostě nebude, že tam poznám vždycky 100 lidí během pauzy na záchod, ale že teda tam jdu v malé skupince, kde zase teda je ta výhoda, že se jako poznáme víc mezi sebou a můžeme jít více do hloubky do nějakých témat a třeba i, že ten lektor mě jako víc pozná a tak. Takže určitě výhoda je to i to. Z hlediska speakera, hele, je to strašně zajímavý, protože člověk by tak nějak normálně si jakoby tipnul, nebo i já bych si asi tipla, že ty velké akce budou náročnější na ty speakery, že tam jakoby obrovský publikum. A je pravda, že tam je náročnější takový ten stres, jako kouká se na mě spoustu lidí, tak to mi je třeba takový jako nezvyklý nebo takhle. Ale zase u těch menších akcí, ty jsou takový jakože více individuální. Tam zase jako speaker se musím třeba jako pamatovat, jo, co jsem s kým řešila, v jaký je situaci. Musím tam jakoby hodně reagovat na ty otázky lidí. Takže tam sice odpadá takový ten stres, že stojím před velkým publikem, ale zase to vnímám, že je to náročnější v tomhle, že abych dokázala více do hloubky třeba vést 10 lidí za ráz, tak to vnímám, že je zase náročnější jiným způsobem. Ale samozřejmě zase i jako z hlediska toho speakera nebo toho, kdo tyhle akce vede, tak právě každá je skvělá, jo? Že ať už jdeme do hloubky, kde potom jsou jako opravdu ty velký konkrétní nějaký posuny, nebo právě jdeme do šířky zase jako na to množství nápadů a množství té inspirace a motivace, tak mně přijde všechno smysluplný a všechno mě jako baví. Děkuju, já jsem ráda, že i tohleto jakoby otevřeme, protože právě ten člověk to z té druhé strany vždycky vnímá trošku jinak a myslí si, že to je jednoduché. A tím, že třeba teďka ty živé akce jakoby chystám, chci mít
překvapení, chci mít dobrý prostory, chci mít dobrý občerstvení, chci mít tam dobrý zvuk, jo, světlo, prostě všechno, jakoby na všechno myslíme, tak jako aby jsme i tohle si dokázali představit, že ten člověk jako přijede a teďka jenom vidí to, co jakoby vidí, ale z toho zákulisí tam je neskutečně. Já říkám, já připravuju Eden tady ve velkém Meziříčí. Taky mě to docela překvapilo, hlavně teda s tou první akcí, kde člověk ještě jako všecko různě vymýšlí a nakupuje a neví, kolik kafe a neví, kolik něčeho. Pak už je to jako se vším, že potom už vlastně jenom máš seznam, OK, mám prodlužovačku, nabíječku, prostě už jedeš jenom jako pro toho seznamu a už to je takový rychlejší. A no já jsem třeba teďka vlastně mám srovnání, i když jsem před první akcí loňskou jsem byla fakt jakože hodně nervózní, já jsem fakt týden skoro nic nejedla, to bylo docela hustý. Ale je to právě úplně skvělý, že pak člověk se otrká, teďka jsem měla akci a aha, zítra mám akci OK, jakože prostě už to bylo úplně jináčí, takže tohle mně přijde právě skvělý a proto je jeden z důvodů, že jsem se vlastně do těch akcí chtěla pustit, že jsem právě chtěla, aby to bylo něco, v čem se budu cítit skvěle, co se naučím, stejně jako třeba jsme se tady spolu museli taky naučit dělat nějaký živáky třeba, že? Tak vlastně takhle potom stejně se učíme i ty další věci, no. Děkuju, přesně tak, já jsem si na to dneska vzpomněla, když vlastně jsem tady zapínala, tak jsem byla úplně v pohodě, jestli to akorát jediný teďka to propojení, že zazbývá jinak, než jsme se to učili. Inko, já bych se chtěla ještě zeptat. Ty jsi říkala, že vlastně tam jakoby, když seš jako divák, tak jako nasáváš, máš tam ty antenky. Mě by zajímalo, to fakt by mě zajímalo jako Janu a věřím tomu, že i ostatní, jestli třeba když teda tam ten člověk je v té inspiraci, jo, jestli si to třeba zapisuješ do deníčku, jo, jestli prostě, já vím, že děláš každý den a chápu to, protože vlastně během dne se toho stane milion věcí a druhý den zase, takže zapomenem, co se stalo už včera, takže jako je to úžasný jako takhle držet, ale jak si jdeš do toho prožitku a vlastně to jenom navnímáváš, nebo si děláš poznámky, nebo jak to probíhá? Tak já si teda fakt strašně ráda píšu rukou. To mám pocit, že na tom počítači je to nějak jako jinačí prostě. Takže určitě, když právě jsem na takovéhle nějaké akci, tak si zapisuju ty důležité věci jako rukou, ideálně ještě hnedka na té akci. A pak je právě ale super, třeba když jedu do Ameriky na několik denní akci, si potom nechat aspoň půl dne, abych si pak ještě i pozapisovala nějaký zápisky ještě zpětně. A nebo aspoň třeba pak cestou, anebo něco, že abych potom si třeba i to utřídila, co z toho implementuju, co udělám, co třeba mě fakt zaujalo. Ale je pravda, že se i hodně snažím, jak jsi tady už i naznačila, zachovat si i ten pocit, protože to právě stává velmi často, že na takové nějaké akci, kde my třeba vidíme, jak někdo dosáhl něčeho, kam my taky chceme jít, tak nás to úplně extrémně jako vlastně motivuje, nadchne a jsme takový jako jo, dokážu to. Takže je fakt dobrý tohle si zažít jako co nejvíc celým tělem, abych si potom ten pocit, jo, dokážu to, nebo prostě jedu, válím, abych si to potom dokázala přenést i sebou, aby se nestalo, že potom skončí akce a tím pádem skončíme nadšení. Takže tohle mě přijde skvělý, že potom, když mi tohle jako povede, že opravdu mně přijde, že ty živý akce fakt mění ten život nebo způsob toho přemýšlení, že jsou jakoby takový intenzivní, je tam toho tolik a člověk si to fakt zažije přes celé tělo, že potom ho to opravdu hodí někam úplně jinam, což je právě skvělý. A taky třeba ještě vnímám fakt i na sobě, jak je dobrý občas opustit ten domov a jít někam jinam, kde možná jsme takový jakože odvážnější nebo otevřenější. Už jenom to, že třeba, já nevím, si dám na jídlo něco jiného, než jako bych si dala, tak už to nějak mi prostě aktivuje, že jako zkouším nějaké nové věci a dělám nějaké ty věci jinak. Takže tohle tam vnímám taky takový obrovský benefit, že třeba vím, že z té akce, kam jako fakt jedu a jsem tam naplno, si potom odnesu ještě víc, než kdybych to jenom konzumovala u počítače.
S tím souhlasím a myslím si, že tohleto právě máme taky podobné, protože já z těch mých akcí, z těch živých, tak vlastně chci, aby to používali hned, jak prostě hned aplikovali to do všeho, co vlastně začnou po cestě všude, aby to nebylo taková teorie, ale aby to měli ten prožitek a ty nástroje k tomu, že se to může použít jakoby hned na všechno, na všechny. Teď zrovna třeba na té živé akci to bude Den vědomé síly podle datumu narození, kdy si každý spočítá svý číslo, svůj autentické číslo, který ho provede číslem i barvou a budeme se tam s ním propojovat, budeme chápat, jak to jde po sobě, aby jsme nepřestali čísla. A ještě tam mám hosta, světelný zpěv Veroniku Vildovou, takže vlastně my ještě jakoby frekvenčně ukotvíme to své číslo, já tomu říkám PIN, jako když mám správný PIN, tak když mám správný PIN k sobě, tak vlastně otevřu sama sebe a vlastně jde mi všechno v té mé energii. A tohle je to, co jsem jako chtěla dát do toho živého, z toho online, aby prostě ten člověk opravdu měl možnost se zvednout ruku a říct, ty Jani, já to fakt nechápu, můžeš mě to vysvětlit, co je teda moje, udělám. Jo? A pomůže to zase všem, protože odvážní se zeptají. Takže to já se třeba ještě u Inky neptám. Takže jak tu začneš, dám se na to pozor, aby se zase neptala. Jo, takže to jsou jakoby ty věci, které ten člověk, a pak si může spočítat děti, který dítě je jak nastavený, abych ho necpala někam, co není jeho. Jo, takže všechno to si myslím, že je důležité, aby ty akce byly o tom, ne se na někoho dívat zamilovaně, že něco umí, ale aby to uměl každý sám používat ve svém životě. Takže tohle mi je velmi blízký a vím, že i tohle to nacházím u tebe, že vždycky nám tam dáš úkol, do kterého se nám nechce, ale pojďme ho udělat a potom už je to prostě pro nás přirozené. To je přesně to, no, že nás i strhne ta atmosféra té akce, že právě i jsme na jiném místě, tak si možná si troufneme na něco jiného, než bychom dělali normálně. Strhne nás, že vidíme, že ostatní to dělají, nebo třeba ostatní nás inspirují tím, na co si přišli a tím pádem nás napadnou ty nápady. A hlavně pokud to máme tak, jako třeba my tady, co podnikáme v online, že, tak my jsme velmi často sami doma u počítače, ale to může být spousta lidí, tak nějak prostě jsou nějakou část dne bez někoho, kdo by byl na stejné vlně, tak tohle potom je fakt jako skvělý, že prostě jsme v místnosti, v místě s někým, kdo to vnímá ty věci stejně a kdo nás taky inspiruje a zase inspirujeme i my jeho, což je takový prostě na těch akcích úplně skvělý. No. Děkuju. Inko, napadá ti ještě něco, co bychom od toho snu, protože ten můj sen byl, že vlastně přednáším, on to byl sen, on to nebyl můj sen, ale jakoby sen. Takže, že jakoby přednáším před 1000 lidma, takže věřím tomu, že tohle je takový jako první krok k tomu snu a určitě tam budu sbírat zkušenosti, určitě tam budu právě zesilovat samu sebe, tak jak ty říkáš, když někam jedem, že vlastně sami sebe posilím. Tak jestli k tomu snu, ještě k té cestě tě napadá něco, co jsme nezmínili? No, co mě napadá, jsou 2 věci. Jednak každý sen má nějaký svoje správné načasování, ale my už k němu můžeme dělat i malý ty krůčky, takže vlastně úplně, jak jsi říkala, ty máš sen, že tam bude těch lidí 1000 nebo 100 000, tak právě teďka uděláš ten první krok, což je skvělý, to je daleko lepší, než jenom snít. No a pak určitě já se vždycky říkám, když takhle mám před sebou nějaký právě třeba sen, kterýho se trošku bojím a možná se ještě jako nejsem jistá, tak co mě bude potom zpětně víc líto, že to neudělám a leknu se, anebo teda, že půjdu do toho a třeba to nebude ještě úplně super ideální, takže vždycky takhle mně to přijde skvělý, že kdykoliv jsem poslechla sama sebe, když třeba jsem se něčeho bála, tak to vždycky nakonec bylo úplně parádní, takže určitě
je skvělý, že do toho takhle jdeš a že překonáváš právě díky tomu snu a té vizi takový ty překážky typu, který jídlo jim mám tam dát a kolik, to potom už je v pohodě. Děkuju, ale to mě právě ještě otvírá jedno téma a to, že možná to na někoho může připadat, jo, ty se to říká, ta už dělá takové věci, ale vlastně od toho rozhodnutí po ten datum té akce, tak pracuji s hlasovou koučkou, pracuji se svojí energií, pracuji, no s pohybem ještě moc ne, ale určitě začnu, jo, jakože tam není o tom, že mě to jakoby spadne do klína, ale snažím se mluvit, aby mi bylo dobře rozuměno, abych se dobře cítila na tom. Je tam, když jsem byla na koncertě Danielka, když tancoval, tak jsem si představovala, jak on tam tancuje, tak jsem si představovala, jak tam stojím a teď ty lidi jakoby kolem toho. Jo, takže vlastně jakoby jdu i jako v tom zákulisí k tomu se připravit. Já nejsem připravená, ale udělám všechno proto v tom čase, který mám, že každý den si řeknu nějakou slovní tu, která mě rozpohybuje. A tohle je taky důležité říct, že to není jako samo sebou. Jo, určitě, určitě. To je přesně ono, že máš nějaký sen, nečekáš, až ti spadne do klína pozvánka do O2 arény, ale právě průběžně děláš malý kroky s tím správným směrem a potom se už otvírají nějaký ty možnosti na cestě. Tak, Inko, Mima, já jsem ve skupině dala možnost, nebo jestli mají někdo nějakou otázku a oni měli, byli tam 3, tak já bych tady ty 3 ještě dala do toho našeho rozhovoru. Od Ivanky. Přiznám se, tuto krásnou ženu neznám, tak jsem si ji vyhledala. Přečetla jsem si pár článků, které má zveřejněny a v hlavě mi jen jelo. Na každé fotce úsměv, tolik akcí, činností, kde na to ta holka bere energii. A měla by instantní řadu pro začátečníky, jak začít podnikat. Jinak se moc těším na rozhovor. Takže pro Ivanku. Děkujem, Ivanko. Tak taky moc děkuju za otázku. Hele, pozor na to, že ty sítě samozřejmě trošku klamou. Já se určitě pořád neusmívám a není to, že bych byla úplně pořád strašně nadšená a tak. Ale je pravda, že když člověk dělá to, co opravdu ho baví, tak tam prostě to nadšení tak nějak je. Takže to jsme se tady už i bavili s Janou, že potom to nadšení a ta vaše velká vize vás přenese i přes ty náročnější okamžiky, kdy právě člověk řeší, že je unavený a tak dále. Jinak s energií se snažím pracovat hodně, už teďka víc vědomě, takže odpočinek, dávám si i offlineový dny. Teďka například celý červen budu v offlineu v klášteře, takže jsem si prostě naordinovala takovej intenzivnější odpočinek a opravdu si to hlídám, protože vím, že když se chci usmívat, tak ale se potom potřebuju i hlídat to, abych se usmívala. Aby to nebylo, že navenek se usmívám a uvnitř jsem úplně jako na zhroucení, takže určitě s tím jsem se naučila ten odpočinek a čas s těmi, který mám ráda a tak, aby to prostě nebylo tak, že jim pracuju a nic jiného. No. A tam byla ta otázka, co bych doporučila těm, kteří začínají s podnikáním. Ano. Určitě začít jednoduše tak, co pro vás teďka je nejsnadnější. Já jsem začala s podnikáním, když jsem opustila svou kariéru ve vědě a testovala jsem si vlastně různé možnosti, co bych mohla dělat, co tehdy v mých podmínkách a v mé situaci a s mým vzděláním a takhle, aby bylo nejsnadnější. Takže nevidět to tak, že už musím teďka si dohlídnout až na konec toho všeho. Prostě řeknu si, jak teďka nejsnadněji s tím, co už mám a umím, můžu začít a pak se ukážou další věci. Takže já jsem takhle začala psát texty na zakázku pro technické firmy, kde jsem vlastně využívala to svoje vzdělání z fyziky a až postupně se na to nabalovaly všechny ty věci, které bych ale vůbec nebyla schopná logicky vymyslet, kdybych se o to snažila.
Takže nesnažit se koukat úplně extrémně dopředu, ale jít nějakýma smysluplnýma malýma věcma vpřed a potom se uvidí. Děkuji. Já myslím, že Ivanka to a všichni, že to takhle krásně si můžou aplikovat na ten svůj obor nebo i na to svoje, s čím by chtěli. Kateřinka, asi jak tu hlavu propojit s tím srdcem, ať mezi sebou nebojují, ale jdou ruku v ruce. Tady bych to ještě asi dovysvětlila v tom, že Kateřinka nebo holky tady, který mají, tak jsou v akademii. U mě v té cestě do všech, kde vlastně jsme pracovali hodně s tou energií, vlastně jsme pracovali s těma limitama vším a teď oni jsou připraveni. Oni už jakoby jsou připraveni něco dělat, ale pořád se tam dávají právě tu hlavu, i když to srdce chce, tak takhle bych to asi doplnila, tu Kateřinu, abys tomu rozuměla. Jo, super. Jeden den chci, pak zase přijde takový to, že půjdu radši trhat, nevím, mrkev na zahradu. Nebo na zahradu. Jo. Mě tady napadlo, že bych to mohla ukázat na svým aktuálním konkrétním příkladu, protože já jsem se rozhodla loni z důvodu, který jsou právě takový jako hodně intuitivní a není tam vůbec žádná logika, že právě půjdu teďka v červnu měsíc do buddhistického kláštera v Nepálu. A samozřejmě mi tam obrovsky to sabotovala hlava. Vždyť máš podnikání, jak můžeš jako odjet, vždyť máš děti, vždyť se jim bude stýskat, přece nemůže máma na další měsíc odjet, vždyť i tak hodně cestuješ. A myslím, že to by mě bylo jakoby těžký si to ustát, že to srdce to chtělo, ale hlava prostě furt nějaký námitky. A Nepál je určitě prostě nebezpečný, tam se ti něco stane, furt by to tam jako jelo. A co mi teda právě pomohlo, bylo jako žít víc v tom, co mi právě radí to srdce. To znamená, u mě to třeba bylo to téma toho buddhismu. Nebo třeba vůbec o tom jako víc mluvit s někým dalším a tím to tak nějak jako by se stávalo víc hmotnějším a reálnější věcí, jo. Protože ten mozek má dobrý argumenty, to je jeho jako role, že jo, to on jako tohle to umí, ale tak jsem potom vlastně vnímala, že tím, jak jsem si ještě více s tím pobyla času, nebo jsem to právě i s někým sdílela, kdo jakoby chápal, že k tomu mám nějaký důvody, že to pro mě je důležitý, tak najednou to srdce se cítilo jakoby silnější a ten argument, ano, jdi do toho, ačkoliv to je úplně šílený, tak tam byl v pohodě. Pak jsem jenom teda uklidnila ten mozek, jakože ano, v podnikání to bude v pohodě, prostě to jako zvládneme, takže jsem se tak nějak jakoby uklidnila, aby jako nevyšiloval a pak už to bylo v pohodě. Tak, děkujeme, věřím tomu, že Kačenka to pochopila, jak může se posunout ještě v tom, aby si to neomlouvala tím, že ještě není ten správný čas. No, mně vlastně přijde skvělý uvědomit si, že to je úloha toho mozku, aby nás zrazoval od těch nových věcí, od toho vlastně tady máme, ale zase potom úloha toho srdce je, aby jsme dělali nějaké věci, kam nás to táhne. No. Tak a poslední otázka. Obě jste plné energie a radosti. Zajímalo by mě, jaké byly začátky a zda je něco, co byste udělali dnes odstupem jinak. Děkuji, Marcelka. No, začátky byly takový, že vás tam pohání obrovský nadšení a vize. Co mi teda pomohlo, bylo, že jsem věděla, proč do toho jdu, že jsem vlastně měla vizi, že jsem chtěla, aby byly děti v domácím vzdělávání, abych mohla dělat něco smysluplného z domova a tak, když teda se bavíme o tom podnikání. A taky moje vize bylo, že já jsem vlastně odešla z vědy, kde jsem opravdu měla pocit, že dělám hodně smysluplné věci. Tak jsem vlastně toužila najít si podobně něco smysluplného, co by ale bylo kompatibilní s tou rodinou. A díky téhle vizi, která byla pro mě jako hodně důležitá a obrovská,
tak jsem zvládla takový to, že obepisujete 15 lidem, odpovídáte na poptávky a nikdo se vám neozve. Jo? Že prostě tak nějak jsem to brala, že to k tomu patří. Mě teda hodně pomohlo i to, že jsem právě měla za sebou tu kariéru ve vědě, kde to spočívá hodně v tom, že jsem dělala experimenty a vy třeba několik let něco zkoumáte, než na to přijdete. To znamená, že vy opravdu děláte obrovskou sérii nepovedených pokusů a je to úplně v pořádku, s tím se jako počítá. Takže já jsem měla vnitřní nastavení, což mi obrovsky jako pomohlo, že je úplně v pohodě, že se všecko nepovede na poprvé, na podruhé, na potřetí, na po 150. A vůbec mě to jako nevykolejilo. Takže si myslím, že mi tam právě pomohla ta trpělivost, kterou jsem už takhle v sobě měla, protože vy potom si na to vždycky přijdete, samozřejmě, když děláte ty experimenty, ale nemusí to úplně být hnedka. Mně právě k tomu ještě jde takový to, nevím, jestli jsi to někde sdílela, že většinou, když ten člověk jako začne podnikat nebo začne prodávat svý výrobky, nebo vím, že Marcelka třeba máluje, tak že vlastně jakoby anděly, že je má krásný, ale že vlastně máme takovou tu tendenci, že musíme hned jakoby vydělávat tak, aby jsme nám to stačilo pro tu rodinu. Jo, aby vlastně jsme měli takový ten pocit, že je to správně. A tak jestli tam máš nějakou protože vím, že ty podnikatelsky vedeš, jestli máš nějaký informace v tom, že i vydržet je prostě podnikání, který se vyplatí a že se to rozjede, takže tam ten pocit toho tlaku už na sebe třeba mít tolik ty ženy nemají. Určitě. Ono totiž to je tak, že se to vždycky rozjede, ale nikdo neví, jak rychle a možná je úplně všecko. A já to třeba hodně vidím, já právě hodně pomáhám třeba holkám i se sítěma. Jo. Tam to jde úplně parádně vidět, že vždycky nakonec na to přijdou a prostě válej a tak, ale každá má trošku rychlejší, pomalejší tu cestu podle toho zrovna, jak to tam jako je. Jo. A co teda mě přijde důležitý je, nedělá to jenom tak, že když třeba jsem dělala právě ty experimenty, že, tak jako neopakuješ pořád dokola stejný experiment a doufáš, že už to vyjde. Toto není úplně ten správný postup. Takže dělám experimenty, zkouším různé věci, takže třeba v tom podnikání, zkouším různé nabídky, zkouším různé varianty, zkouším různý způsoby, jak komunikovat s těmi lidmi, zkouším různý způsob, jak být vidět, zkouším způsoby, jak jim to nabídnout, aby si to ode mě koupili a poučuju se z toho, co funguje a toho dělám více a opouštím to, co nefunguje. Takže tak se určitě postupně dostanu k něčemu, co funguje, ale teda potřebuju tu trpělivost. A mě určitě pomohlo ze začátku, že jsem byla na rodičovské, že jsem vlastně, měli jsme nějaký z toho základ jako na něco. Takže určitě je jako těžký být v situaci, kdy bych teďka si řekla, začínám od zítřka a musí mě to uživit. To je fakt náročný. Takže mít reálné očekávání. A když se podíváte na kohokoliv, to dneska je úspěšný, tak on taky to měl tak, že já jsem si taky žil, tak jsem prostě první měsíc v podnikání jsem si našla jednoho klienta a vydělala jsem si 500 a byla jsem úplně super happy, jakože opravdu tohle jsou reální začátky, ale potom právě jde o to teda, že si vyhodnocuji, co mi funguje, v čem mi je dobře, co stíhám a takhle se postupně posouvám dál. Ingo, moc děkuji, já se usmívám, protože já jsem se dneska dozvěděla, že moje reklama měla 25 000 hlédnutí, tak jsem to tady ráno slavila, protože já už jsem nevěděla, jak to udělat, tak jsem si lehla na zem a normálně jsem to natočila na zem. To je dobré. Jsem si svůj styl našla natáčet na zemi. Prostě jsem byla asi jsem uzemněná, ukotvená, takhle jsem si dala rok. Všechno jsem tam jako řekla a to dneska tady mě že asi můj styl bude teda od podlahy, jsem si to tak vnitřně. Ale tohle je právě přesně ono, že ty třeba děláš nějaký ty experimenty i v té vědě
a pak třeba omylem smícháš nějaký 2 věci a wow, ono to funguje. Ale stalo se to právě i díky tomu, že jsi dělala všechny ty předchozí, jo? Že tam je právě důležité, že se to nestane úplně nějak náhodou, ale ty děláš ty věci a potom teda si lehneš a funguje to, takže to přijde úplně skvělý. Tak moc děkuju. Nevidím tady komentáře, ale věřím tomu, že pokud nějaký budou, tak určitě budu odpovídat. Inko, kam bys nás pozvala k sobě? Kde se můžeme s tebou potkat naživo? Naživo, OK. Naživo. Tak Janečka, ještě budu mít poslední letošní akci 15.5. v Mikulově, to znamená přesně za měsíc. V Mikulově to jsou takové akce, kde vždycky děláme networkingy, ale nebojte pro introverty, to znamená žádné představování, z kterého máme všichni stres. V malých skupinkách se seznámíte u úkolů, který vám pomůžou ve vašem podnikání a který budou zábavný s ostatníma. Pak tam máme vždycky i jako rozchod na oběd, objevování Mikulova. Pak tam bude ode mě akční přednáška s workshopem a pak samozřejmě i čas na neformální focení, objímání, cokoliv, popovídání a tak. Určitě tam poznáte spoustu úplně skvělých žen, jako třeba Janu. Tak teď se nám to seklo úplně. Jo. Bylo to neformální focení, jsme skončili. No, takže tím jsem vlastně skončila, že skončíme neformálně focením, povídáním a čímkoliv, co ještě byste chtěli. A bude tady... Já tam budu taky. Ano, to jsem právě, moje pointa právě byla, že tam poznáte spousta úplně božích lidí, jako třeba tady Janu, takže to jsem ještě tak jako chtěla uzavřít. Děkuju za to pozvání i do Mikulova. Já se těším, tím, že už jsem tam jednou byla, tak se už těším obrovsky. Jo, je to takový to, že ten člověk, když už překoná ten svůj strach, překoná ty svý limity a udělá z toho výhodu, tak se může právě takhle potkávat a už tam nemá to podruhé, takový ty strašáky, který nás právě zastavují. Inko, ještě jednou moc děkuju. Já osobně bych vás ještě jednou chtěla pozvat do Velkého Mezříčí, což je 35. v sobotu na celodenní den vědomé síly, kde se taky nebudete představovat, ale prostě spočítáte si ze svého datumu narození to svoje nejkrásnější číslo, propojíte si to s barvama, propojíte si to s tématem a hlavně pochopíte, který je váš první krok do každé akce, kterou vy chcete dělat. Protože my něco někdy chceme a zrovna ten první krok je pro nás, no to zrovna nesnáším, to zrovna se mně nechce dělat, to zrovna neumím, jo, a že tam je ten jednoduchý recept sám k sobě, jak vlastně naskočit na tu svoji energii, aby prostě ten člověk žil právě to, co ho baví, to, co my už jakoby jsme našli. Takže moc ráda předám všechno to, co přináším, tak předávám dál, aby každý mohl se to naučit. Tak, Inko, máme to hotový. Ale takové akce zní fakt nádherně. Já právě holkám říkám i často v podnikání, že pak je vždycky nejhorší, nejobtížnější začít. Právě jsme vždycky i taky jim jako radím, a ty co nejvíce usnadní právě ten začátek, což je přesně tohle, což je skvělý, že vy půjdete z vás, to znamená, vy nepůjdete ještě přes nějaký bariéry, prostě zbytečný, takže si to usnadníte, to je přesně to, co mi určitě dává smysl. Takže Jani, moc ti držím pěstí. Je to nepřenosný, je to jedinečný a nedá se to okecat. Jo, prostě protože to datum narození je každýho. Jeho. Takže já se na to moc těším a fakt je to jednoduchý, takže
je to člověk, který dokáže najednou se rozzářit tím světlem, tím svým srdcem a to já prostě na tom tak miluju. Krásný, tak ti přeju spoustu rozzářených žen asi, byť, nebo máš to i... Budou tam i muži, Jo, ale super, takže všech úplně málo, samozřejmě. ale jsou, ale je to pro mě. Tak ti přeju, ať tam hezky záříte, ať se to hezky užijete a ať to přitáhne ty správný, který teďka vlastně cítí, že tam jsou přijet. Super, paráda. Děkuju tobě, ať se daří, vrať se nám v červnu jakoby v pořádku a sdílej. A děkuju, že jsi byla součástí téhle akce. Taky díky, tak ahojte všichni. Ahoj. Díky. Teď nevím, jestli nevypadne.